už za námi nemusíte. I když vás rádi uvidíme, hledat úřední hodiny již není potřeba a můžete si vše jednoduše vyřešit kdykoliv z pohodlí svého domova. Pokud máte například bankovní identitu, NIA ID, mobilní klíč k e-governmentu nebo datovou schránku, přihlaste se na portál pražana.cz. Vítejte v online průvodci, agendy místního poplatku za psa, který vám přináší jednoduchý a pohodlný způsob, jak vyřešit poplatek za vašeho věrného čtyřnohého společníka. S postupem času se stále více městských částí přiklání k modernímu přístupu a umožňuje elektronické řešení tohoto poplatku a agendy s ním spojené. Pokud chcete přihlásit nového psa, klikněte zde. Tady můžete vyplnit vaše kontaktní údaje. Na dalším slajdu je nastavení sazby. Údaje o psovi. Poté se objeví souhrn. Potvrdíte a máte hotovo. Pokud již máte nějakého psa registrovaného, můžete si zobrazit data, která jsou o vás u tohoto poplatku vedena u městské části. Zvolte opět místní poplatek ze psů a vyberte si z následujících možností. Zjistit informace o platbách. Jestli se chcete ujistit, zda máte vše uhrazeno nebo provést platbu, stačí se podívat do této části, kde naleznete všechny potřebné informace včetně QR kódu pro případnou platbu. Přejete si změnit údaje? Zadat číslo čipu. Přidat dalšího psa. Nebo můžete odhlásit svého psa. Zjednodušujeme pro vás administrativu, abyste mohli věnovat více času svému čtyřnohému příteli.